Oba dva kusy jsou určeny jako terénní vozidla pro zásah především a prioritně v lesním porostu. Vlastně první vozidlo, který vidíte jet, je CS15 Unimog Mercedes. Je na terénním podvozku, je to cisterna, která disponuje kapacitou nádrže 2500 litrů vody. Výkon čerpadla je to 1500 litrů za minutu, takže tady to auto vlastně je malé, obratné, pomáhá nám při likvidaci lesních požárů. Dokáže zajet všude tam, kde ostatní ty velké cisterny, kde vlastně oni končí, nedokážou projet s tím lesním porostem, tak tohle ta malá cisterna terénní dokáže zdolat i to, co se zdánlivě zdá nepřemožitelné. Jak jsem říkal, je určená pro zásahy v lesních porostech anebo různé jiné technické zásahy při kalamitách, likvidaci třeba popadaných stromů po velkém větru nebo různé další zásahy v nedostupném terénu. Stejně tak ukázka, druhé menší vozidlo je čtyřkolka Can-Am Truckster. Je to určená pro zásahy zase v porostech, těžko dostupných pro větší techniku. Vlastně tohle vozidlo můžeme vybavovat různými druhy a variabilitou jeho nástavby, kterou můžeme měnit, takže vlastně momentálně máme naložená nosítka a paddleboard, který je určen pro zásah na vodě. V případě, že by se někde topil, tak tohle to vozítko malé dokáže zajet vlastně i třeba po nějaký cyklostezce, kde by velká cisterna nezajela. My dokážeme se s ním dostat třeba až někam na kraj Berounky a například nějakého tonoucího vodáka zachraňovat. Disponuje i nosítkama, takže dokážeme se dostat někam do nemocnice na ošetření. Tu nástavu my můžeme měnit, můžeme ji změnit ještě na třeba hasící nástavbu nebo různé další technické zásahy, pro které tohle vozítko vlastně vhodné. Když vlastně bychom vyklidili celou tu korbu, tak pro nás úplně nejlepším pomocníkem je, že dokáže převážet lidi, techniku, kde jaký materiál zase do kopců a kde je prostě třeba. Teď už přistupují vlastně kolegové z cisterny z Unimogu, kteří vám ukážou zásah vysokotlakým proudem, ukážou, jakým způsobem by se zasahovalo, třeba například, kdyby hořelo tady pole, nebo můžeme si představovat, že kdyby hořela ta tráva tady před námi, tak kolegové ji tam zahasí. Takže jestli děti chtějí si pak zaběhat někde pod troškou kapající vody, tak můžou. Tak kolega zrovna zahájil proudem vody, kterému my říkáme obraný. Je to vlastně, že ten proud vody se rozstříkne do stran a pokud by plamen šel přes nás, tak dokáže nás ochránit před nějakým sálavým teplem. To je vlastně ta činnost, kterou provádí teď. Teď si představte, že se jakoby za tu clonu on dokáže skrýt celé to vozidlo, takže vlastně ten požár by nepřešel přes nás, ale dokázal by nás tímto způsobem ochránit. Vlastně kombinovaná proudnice na konci vysokotlakého proudu umožňuje variabilitu, takže teď kolega ukazuje zalévání té trávy, což by vlastně zahasil plameny, potom dokáže vlastně z toho udělat kompaktní proud, kterým by dokázal i třeba převorat hlínu, drny i do hloubky, což provádí teď, a tím vlastně bychom dokázali zlikvidovat požár, který by byl v nějakém tom kořenovém systému. Thank you.
Tak a když si představíte, že výkon čerpadla je 1,5 tisíce kubíků, vezeme si 2,5 tisíce kubíků, takže 10 minut a kousíček a my už nemáme vlastně co hasit, protože nám dojde voda. Takže si nemyslete, že hasiči někam přijdou a dokážou tam stříkat 3 hodiny v kuse. Oni si musí právě taky dojet z provodu. Na to je vhodné tady to vozidlo, protože dokáže vodu vlastně si zase přivést i z míst, které jsou nedostupné v terénu pro ostatní vozidla. Thank you.